Tak přátelé, začíná nové elektrodobrodružství s elektroskútrem s názvem Horvin. Made in China, made in Österreich. Rakušáci a made in China udělali tuto skvělou mašinku. Dojezd, dvě baterky, 120 km. Pojďme ji otestovat. Musím poděkovat k2moto.cz za zapůjčení téhleté mašinky na testování. Budu jí mít asi teďka měsíc, jízda po Praze, kostky, silnice. Mám pocit, že 95 je tam maximální rychlost, pak je tam omezovač a konec, šluz, finito. Tak jak pak se to startuje? Na je to 6 km. Jak to svítí? Takováhle pěkná čárka. Zapneme si dálkáče. OK. Kde jsou dálkoví? Na to přijde. Teď bacha, teď vám chci něco ukázat, na co se chystám už asi fakt jako měsíc, jo? Čumte na to. Solární energie ze sluníčka. Co nabíjíme? Náš elektroskútr, zdarma, ze slunce. A to se vyplatí. Přátelé, jede to, jo, koukněte. Tohle je nabíječka. Tohle je nabíječka, fouká. Dioda svítí. Kabel. Pěkně do kufru, tam je baterka. Tady odsaď, to jde do této věcičky od EcoFlow. Tady tímhletím posíláme energii. Tyhle ty dvě solární desky jsou spojený. A takhle vy prostě na dovolený dobijete cokoliv. Teď bacha, jo? Dobíjíme, ale vy ještě můžete nabíjet další věci. Takže já tady dneska budu ještě lítat dronem, jo, jenom vám chci ukázat. Nabíj, jo? Další šílený věci, jo? Tady máte, ještě zkusím to tam takhle zabrat, abyste viděli, jo? Já nevím, jestli to nevidět dobře. Ty kráso. Oh my god. Oh my god. Wow. Jo, USBčka, USB 3, normální, klasická Ačko, rychlo nabíjení. A tady můžete do toho ještě zároveň strčit strašně moc věcí. EcoFlow Delta, takhle se ta bedínka jmenuje. Tuhle tu bedínku z těchto solárních panelů napijete, pokud se nepletu, za 8 hodin, jo? A když paří totálně slunko, tak to zvládnete i za 6 hodin. Za 6 hodin nabijete tuhle tu super baterku a já ještě zkusím v příštím videu nabíjet takhle přes tu solární energii i náš elektromobil. Auťák! Jo a mimochodem, je tam baterka z Tesly. Je tam úplně tohleto vyvinuli kluci, který zdrhli od Elona a založili vlastní společnost. Díky, EcoFlow. Yeah.
až k semaforu. A few moments later. To je prostě bomba. Velké skútry to neprojedou. A tenhle ten malej to prostě projede úplně skvěle. Natáčí to? Jo, natáčí to? Takže, přátelé, já vás zdravím úplně naposled v tomhle videu. Už je prosinec, já jsem to od září, říjen, listopad, 3 měsíce testoval. Teďka už v tom prosinci se moc jezdit nedá, takže dneska jsem udělal takovou moji závěrečnou poslední jízdu. Najel jsem celkem asi 1000 kilásků Praha, různé okraje Prahy. A můžu vám říct, že tohle je fakt jako skvělá mašinka. Pojďme si to nějak shrnout. Tohle je verze s delším dojezdem a vy můžete tady dát až 2 baterky. Jo? V případě, že byste si chtěli koupit ten delší dojezd, tak vám samozřejmě dají slevu na tu druhou baterku. Každá baterka má na 3. rychlost, což je nejrychlejší, má dojezd zhruba 60 km. Celkem tedy byste měli 120 km. Ale vím, že na rychlost 2, kde je omezení 75 km v hodině, tak byste na to najeli až 150 km. Nabíječka. Perfektní nabíjení, dostanete k tomu nabíječku, můžete nabíjet buď to v garáži nebo někde, kde máte prostě zásuvku a můžete nabíjet přímo, že nevyndáváte baterky. Jízdní vlastnosti super, na tu 3 absolutní zrychlení, prostě pecka. A musím říct, že se mi strašně líbí, tady na tom displeji vám to ukazuje barevně. Když tomu jako dáváte více pokouřit, tak vám to ukazuje barevně, že jako z té baterky si berete hodně. Jo? Myslím, že to má 4 stupně a ten 3., 4. stupeň už vám ukazuje, že prostě to žere jako hodně. Světla. Světla super, jezdil jsem i v noci, takže za mě jako pecka. Kufřík super, ten si můžete přikoupit, vleze se do toho helma. A když máte jenom 1 baterku, tak se vám ještě tady pod zadek vejde další helma. Takže můžete mít 2 helmy pěkně schovaný v skútru. Líbí se mi, že tenhle ten skútr s dalším dojezdem si můžete prostě zamknout. Má to takový jako i imobilizér. A potom, když se vám prostě té motorky někdo dotkne, nebo začal by vám s ní prostě hýbat, tak to začne pískat a tak dále, jo? Motorku si zase odemknete, zapnete, vypnete a veškeré údaje vidíte prostě na tom displeji. Zápory. Hledal jsem zápory. Samozřejmě trošku ta cena je pro někoho vysoká. Ta cena je od 120 do 150 tisíc s tím delším dojezdem a s těma 2 baterkama. Ale můžete si pořídit jenom s 1, tam už se dostanete, mám pocit, na nějakou 100 nebo 98 tisíc, ale všechno najdete samozřejmě na stránkách k2moto.cz. No a druhé negativum je asi to, že tenhle ten elektroskúter Horvin mi nepatří. Že mi neříká pane a nebudu si ho moci nechat. To mě fakt jako mrzí. To je jediné druhé negativum, které jsem na tom našel. Opravdu skvělá věc na popojíždění po městě.
projedete veškeré uličky, sami jste ve videu viděli, jak jsem to prostě prokličkoval, na křižovatce nemá skoro nikdo šanci, vy na to dupnete a veškeré takové další elektroskútry, které tady jsou po městě, tak neměly šanci. Tohle má fakt jako super turbo a když jezdíte na trojku, nikdo vás na křižovatce prostě nedožene, nepředežene a máte totální odpich. A ještě jedno velké poděkování k2moto.cz za zapůjčení a možnost testovat skoro 3 měsíce tuhletu elektromašinku. Půjčujou ji, takže když tam zavoláte a jste třeba ze Středočeského kraje, ale mám pocit, že mají pobočky i po republice, tak se s nima domluvte a vy si ten skútr můžete půjčit na víkend a vyzkoušet si to, jaké to je prostě porovnat benzíňáka versus elektroskútr. Ten rozdíl je fakt diametrální, to je, je to pecka. Takže ještě jednou díky moc a zase někdy u big testu elektroskútru třeba od k2moto.cz. Čau.